Ještě předtím, než začne tohle geniální video, bych vám se chtěl omluvit za to, že nevyšlo dlouho video. Já vím, že se tady ty věci neustále opakují, ale já bych vám k tomu řeknu jedno. Prostě nemám čas! Takže děkuju za vyslechnutí a užijte si video. Takhle dobře jsem se ještě nevychcal. Top 10 nejlepších momentů, které se mi staly za RPní na RLC. Takže si jdi pro nějaké jídlo a nepouští se smíchy, ty sráč. Ale jenom si trká se to. Ale dobrý, ale tady máš toto, musíš si to nadek. Fukej. No pičo. No. Dobrý. Si děláš prdel, ne? Ale to přeháníš, to já nemám. Já nikdy v životě. Já umím stát stupně, veď ty vole. Tak, předpokládám, že to je ono. Dobrý. Tady Matys z budoucnosti, chtěl bych s vám omluvit, že mně nešel mikrofon. Takže mě na záznamech úplně neuslyšíte. Taky tyto videa jsou plné vytříbeného humoru a některým by se to nemohlo líbit. Pro tyto z vás mám jednu zprávu. Tepečo, tohle je gaučo. Lomeno mi bere si Hanku, lomeno mi dává stru nosu. Ty pičo, sloni! Sloni! Kdy máš slony, kurva? Ty pičo! Ten se zadusil, vole, ten si já ten prvního čouda už se dusí, vole. No, počkej, lomeno mi... Ne, vole, jedeme ho, já mám jednu věc. Co? To? Můžete mi vysvětlit, jak to... Já jdu? Kurva, jste čoup. Prdále, vole. Jau. Vykop ten šutr, vole. Vykop ten šutr, nebo já už ho rozkopu. Neodemčenej. Já si tak tady takhle čhoňte, jestli to nevadí, kluci, jakoby. Já mám takový pocit, kluci, že... No, nevím, jestli jich bylo 10, ale takhle si můžeme s tím videem ukončit. Stejně tohle video bylo jenom abych vydal nějaké video.